Well, it is good to be with you here, wherever it is here is. Jsem moc vděčný za to, že tady mohu být s vámi dnešního večera, i když nejsem si úplně jistý, kde jsem. I'm not exactly sure what my name is right now. Momentálně si nepamatuju ani na svoje jméno. Someone decided that we should start at like 8:30 in the morning and just teach like all day long. Kroměříži, kde momentálně vyučuju, se někdo rozhodl, že budeme začínat brzo ráno a končit pozdě večer. And then get in a car and drive here. So I hope I remember what I'm supposed to talk about. A potom ta osoba měla ještě geniální nápad se vydat autem na dalekou cestu a vyučovat večer ještě tady. Tak doufám, že si pamatuji, o čem mám toho dnešního večera mluvit. And then after they get done with me here, I get shipped off to Ukraine for a week there too. So you can pray that there's something left to send home to the United States. A potom až mě vyždímají tady v České republice, tak mě posílají ještě na Ukrajinu, tak se modlete za to, aby aspoň zbytky země se dostaly zpět do Ameriky. Now in translation, obviously you have a little bit more than half the amount of time that you had when I made this presentation in Wittenberg. Kvůli tomu, že mluvíme přes překladatele, tak dostanete zkrácenou verzi toho, o čem jsem vyučoval ve Wittenbergu. And trying to compress something and still make it understandable, it can sometimes be a little bit of a challenge. A vždycky, když se něco snažíte zkrátit a pořád udržet ty myšlenky tak, aby byly srozumitelné, tak je takovým svým způsobem určitá výzva. What's more, about half of you sitting out there were just sitting in the class that I was teaching out in the other place. Někteří z vás jste přijeli dnes z Kroměříže, takže už jste něco podobného slyšeli i dneska. And so you've already heard most of this, and I don't want them to fall asleep. So I will need to try to do something to help keep them with me as well. Tak proto, abyste neusli, tak se pokusím k tomu přidat některé věci, aby i vy jste byli obohaceni. We desire to be individuals who can be used of the Lord to bring the gospel to those around us. My toužíme potom jako jednotlivci, abychom byli Pánem použiti k tomu, že přineseme evangelium lidem kolem nás. So obviously being prepared to speak to people who have no belief in God is something that's important here in these days. A tak potřebujeme být připraveni na to mluvit s lidmi, kteří nevěří v Boha, kteří o něm nemají ponětí. But we also need to be prepared to bring that message of grace to those who've been given a previous religious tradition. Ale potřebujeme být také připraveni přinést zvěst milosti těm, kteří vyrůstali v určitém náboženském kontextu. And one of the problems that we face is that when we speak to others that have a pre-existing religious belief, jeden z těch problémů, kterým čelíme, když mluvíme s někým, kdo má již nějaké porozumění nějakého náboženství, they will tend to interpret our words within their context rather than within the context that we are speaking from. Tak oni ta slova, která od nás budou slyšet, tak jim budou rozumět v tom jejich kontextu raději než v tom kontextu, ve kterém je zamýšlíme my. What that forces us to do is to be even more clear and more careful in how we present the faith to others so as to try to avoid misunderstanding. A kvůli tomu potřebujeme ještě více usilovat o to, abychom byli srozumitelnými, abychom správně vyložili ty věci, které máme před sebou. The problem with that is that requires us to have an even clearer image of what we believe in our own minds. A to samozřejmě znamená, že vy samotní potřebujete ještě lépe rozumět věcem týkajících se evangelia. And sometimes even on basic elements of the faith, we actually don't have a real clear image of exactly what we believe. A je to smutné, ale když někdy přijde na otázky víry, tak ne vždycky plně rozumíme tomu, čemu vlastně věříme. It shouldn't be that way, but I think all of us will admit that it is. Nemělo by to být tímto způsobem, ale mnohdy tomu tak opravdu je. For example, I've taught systematic theology many times. Já jsem několikrát vyučoval systematickou teologii. So how many of you would feel really comfortable if I had you stand up right now and I asked you three questions about the doctrine of the Trinity? A tak kdybych sem teďko někoho z vás poprosil, abyste se
postavili a odpověděli na nějaké otázky ohledně Boží Trojice, kolik z vás byste se cítili v kramflecích? I already had one guy volunteer. Už tady Roman vepředu se hlásil. I'm almost thinking about taking you up on that. A opravdu přemýšlím, jestli to neudělám. But we all should feel comfortable with the central doctrines of our faith. Ale každý jeden z nás bychom se měli cítit pohodlně, když přijde na otázky ohledně naší víry. But what about when we speak to those who are our friends or our neighbors who come from a Roman Catholic background? Co když mluvíme s našimi přáteli nebo blízkými, kteří jsou právě z toho římskokatolického prostředí? Do we just assume that we pretty much believe all the same things with just some slight differences? Budeme jenom předpokládat, že všichni věříme tomu stejnému a má to jenom nějaké malé odchylky? Or if we are convinced that we need to communicate the message of the gospel to Roman Catholics. Nebo pokud jsme přesvědčeni, že i s našimi římskokatolickými přáteli potřebujeme sdílet pravdu evangelia, can we do so with clarity, grace and confidence? Tak můžeme to učinit tak, aby to bylo jasné, aby to bylo srozumitelné, aby to z naší strany bylo jisté, že opravdu víme, o čem mluvíme? One of the things that would stand in our way is if we have not thought beforehand of what you want to communicate to a Roman Catholic. Jedna z věcí, která tomu může zabránit, je, když předem nepřemýšlíme o tom, co s nimi vlastně chceme sdílet. Unfortunately, the temptation for many of us is to focus on things that are not actually definitional. Je to smutné, ale častokrát se zaměřujeme na věci, které nejsou až tak důležité. So we might focus upon matters of how ornate the worship is or what the priest wears or something like that. Tak se můžeme zaměřit na to, jak vypadá taková nebo jiná bohoslužba, co na sobě kněží nosí za oblek. When the reality is we want to get to the key issues that would help us to communicate the gospel of grace to the Roman Catholic. Když ale ve skutečnosti to, na co se potřebujeme zaměřit, je otázka milosti, tak jak mluvíme s našimi přáteli. Now, I don't have time to develop it this evening. Dnes večer nemáme mnoho času na to, abychom rozvinuli tuto myšlenku. But I will simply say that I believe very firmly that the gospel that is presented by the Roman Catholic Church cannot bring you true peace with God. Ale to, co chci zdůraznit toho dnešního večera, je, že jsem velice silně přesvědčen o tom, že římskokatolické pojetí evangelia vám nemůže nikomu přinést pokoj s Bohem. Now there are a number of reasons why that is. A je mnoho důvodů, proč si to myslím. I believe they have an unbiblical understanding of grace. Věřím, že římský katolicismus má nebiblické pojetí milosti. Of justification. Ospravedlnění. The entire sacramental system of the Roman Catholic Church. Celý ten sakramentální systém nebo ten systém svátostí. So there are many things that you could focus upon. A tak je mnoho věcí, na které byste se mohli zaměřit. But the main reason that Rome's gospel cannot give you peace. Ale ten hlavní důvod, proč evangelium pocházející z Říma vám nepřinese pokoj, is because there is no finished sacrifice within the Roman Catholic system. Je, protože v tom římskokatolickém systému není žádná oběť, která by byla ukončena, která by byla dokončena. Now, Roman Catholicism will speak of a once for all sacrifice. Římský katolicismus, když budete mluvit s lidmi z římského katolicismu, tak budou mluvit o oběti, která byla vykonána jednou provždy. But once we take some time this evening to think more clearly on the subject. Ale když se dnes večer více podíváme tady na to téma, we will see that the mass is a representation of that one-time sacrifice. Tak uvidíme, že mše svatá reprezentuje tuhletu oběť, která byla vykonána jednou provždy. So they believe that by bringing that sacrifice into their reality on a regular basis. Oni věří, že když vezmou tuto oběť, která byla vykonána jednou provždy, a znovu ji prezentují. This is a means of bringing about
at least a partial forgiveness of sins. Tak to je potom ten způsob, kterým přinášíme alespoň částečné odpuštění hříchu. Let me go ahead and read from an official Roman Catholic source. Já tady budu číst z oficiálního římskokatolického zdroje. This is from the Universal Catholic Catechism. Jedná se o ten katechismus katolické církve. And here we read these words. A tady čteme následující. The sacrifice of Christ and the sacrifice of the Eucharist are one single sacrifice. Kristova oběť a oběť Eucharistie jsou jednou a totéž obětí. So let me make sure I'm just going to stop at each phrase and expand on it so you can understand what's being asserted. Já vám dám každou tu frázi a potom k ní udělám trošičku nějaký komentář. A well-read Roman Catholic will be offended if you say, sešťalý římský katolík se urazí, když mu řeknete, that they believe that Jesus is being re-sacrificed over and over again. Že Ježíš je znovu a znovu obětován. They want to insist that what happens in the Mass is a re-presentation of a single sacrifice. Protože oni trvají na tom, že to, co se děje v mši svaté, je znovu zpřítomněním té jedné oběti, která proběhla. And they will actually argue that since Christ is deity, a budou argumentovat tím, že Ježíš je Bohem, then what he did in time can be represented in an eternal sense through all of time. Tak to, co on udělal v ten určitý moment historie, může být znovu zpřítomněno v průběhu času. I admit that probably most Roman Catholics you're going to run into have not done enough reading to express it that way. A připouštím, že mnoho z těch římskokatolických přátel, které máte, pravděpodobně by to nevyjádřilo takto, protože o tom mnoho nestudovali. But I do think that it is always best that we be prepared to deal with the strongest arguments they have. Ale myslím si, že je vždycky dobré pro nás, abychom byli připraveni na ty jejich nejlepší argumenty. So the assertion is there is one sacrifice of Christ that took place once in a bloody manner. A tak to, co římský katolicismus tvrdí, je, že je jedna oběť, která se jednou odehrála tím krvavým způsobem. And then in an unbloody manner is represented literally tens of thousands of times a day. A nyní je nekrvavým způsobem znovu zpřítomňována doslovně 10 000krát na nejrůznějších místech. So the catechism goes on to say the victim is one and the same. Katechismus potom pokračuje a říká, že ta oběť je jedna a ta samá. So the one who died on the cross is identical to the one who is offered in the mass. Jinak řečeno, ten, který zemřel a byl obětován na kříži, je ten samý, který je obětován na mši svaté. Now, I need to explain how is that possible given that we've got a wafer of bread and a cup of wine. Já vám musím vysvětlit, jakým způsobem je toto možné, když to, co na mši máme, je kousek oplatky a víno. Well, this is where the doctrine of transubstantiation comes into play. A toto je přesně ten moment, ve kterém přichází ta doktrína transubstanciace. Yes, fine. For those of you who haven't notes, been, no notes. Yes, so for those of you who haven't been in the class, we've been working on Radek's pronunciation of Latin for the past few days. Už pár dní s Radkem pracujeme na tom, jak správně mluvit latinsky, takže. The doctrine of transubstantiation is this. Ale ta doktrína transsubstanciace je následující. That because of a special sacramental power in the very soul of the priest. A kvůli tomu, že kněz má jedinečnou moc ve svém nitru, ve své duši, that when he elevates the host and says this is my body. Tak díky této moci, která mu byla svěřena při jeho ordinaci, když on zvedne tu oplatku a řekne toto je mé tělo, because that priest is himself an alter Christus, another Christ. Protože ten kněz sám je
altar Christus, jiný Kristus. That's what he is called in his ordination. To je, jak on je nazván při té své ordinaci. His priesthood coming from Christ. To jeho kněžství pochází od samotného Krista. Then the miracle of transubstantiation takes place. Potom ten zázrak, který je prováděn při té transubstanciaci. Where I'll use well here this sort of almost looks like a wafer, where the outward appearance of the wafer remains the same. Tak potom, když ten zevnějšek té oplatky zůstává stejný, but the substance, that which makes it what it is changed. Ale ta podstata té oplatky, to z čeho se ta oplatka skládá, je proměněna. Into the body, soul, blood and divinity of Jesus. V tělo, v krev, v duši a v božství Ježíše Krista. Which is why when you go into a Roman Catholic church, a to je proč, když přijete do římskokatolického kostela, what does everyone do? Co všichni udělají, kteří tam vstoupí? They genuflect, they bow. Oni se pokloní, skloní se. Why are they doing that? Proč to dělají? Because somewhere in that church you will find something called a tabernacle. Protože někde v tom kostele najdete něco, čemu se říká stánek, where they store consecrated or changed hosts. Ve kterém oni uchovávají právě tyhle ty hostie. So in their belief Jesus is physically present in the church. V té jejich víře Ježíš je s nimi fyzicky přítomen v tom kostele. And so they are showing reverence and respect to the physical presence of God in the church. A tak oni se klaní, protože rozpoznávají tu fyzickou přítomnost Krista a tím tomu prokazují respekt. So this is why the text says the victim is one and the same. A to je, proč je tam řečeno, že ta oběť je jedna a ta sama. Because they believe the one who gave himself on the cross is likewise really and physically present in the mass as well. Protože ten, který se vydal na kříži, je tím stejným, který je přítomen mši svaté. And so the text goes on to say the same now offers through the ministry of priests. I'm sorry. The same Jesus now offers through the ministry of priests. A tak nyní Ježíš, který přichází skrze tu službu kněží, who then offered himself on the cross, je tím stejným Ježíšem, který byl obětován na kříži, only the manner of offering is different. Ale to jediné, co je jiné, je ten způsob, kterým je obětován. So they recognize that the New Testament says that Jesus offered himself. A tak oni rozpoznávají, že Nový zákon říká, že Ježíš byl obětován. But now, through the ministry of priests, ale nyní skrze tu kněžskou službu, he is offering himself in the mass. On se obětuje skrze mši. And when it says only the manner of offering is different. A když je tam řečeno, že pouze ten způsob obětování je jiný. The cross was a bloody sacrifice, whereas the mass is not. Tak je to jiné v tom, že na kříži to byla krvavá oběť, mše je nekrvavou obětí. So in Roman Catholic teaching on the night of the Last Supper. A tak v římskokatolickém učení v tu noc poslední večeře Jesus actually performed the miracle of transubstantiation. Ježíš sám uskutečnil zázrak transubstanciace. He actually changed the elements of the supper into his body and blood. On sám podle toho jejich učení proměnil chléb a víno, které tam byly, v jeho tělo a v jeho krev. Even before his self-sacrifice on the cross. A to dokonce před tou jeho vlastní obětí na kříži. And so when he said to his disciples, do this, a když tedy řekl svým učedníkům, to čiňte, they believe that Jesus at that point ordained them as priests with the power to perform transubstantiation. Tak římský katolicismus učí, že v tenhle ten moment on jim dal tu schopnost, tu moc k tomu, aby oni dále pokračovali v té transubstanciaci, v tom proměňování. So, I continue with this single paragraph I haven't gotten through yet. Tak tady máme pouze jeden odstavec z toho římskokatolického katechismu.
And since in this divine sacrifice which is celebrated in the mass, a když tedy v této božské oběti, která je oslavována na mši svaté, the same Christ who offered himself once in a bloody manner on the altar of the cross, máme stejného Krista, který byl jednou obětován krvavým způsobem na kříži, is contained and offered in an unbloody manner, tak je nyní zde v té nekrvavé podobě. This sacrifice is truly propitiatory. A tato oběť je skutečně usmířující. So the point is, if this is the same sacrifice of the cross being represented. A tak to, co je důležité, je, že pokud se jedná o stejnou oběť, která byla na kříži, then it must be propitiatory. Tak potom tato oběť musí být smírnou obětí, usmířující obětí. So if you know an older faithful Roman Catholic. A pokud znáte nějakého staršího věrného římského katolíka, who for their whole life has been going to mass, který celý svůj život chodil na mše, then the belief is that that older person may have literally come to the cross 20,000 times in their life. Tak potom takovýhle starý člověk byl u kříže skrze mši svatou možná 20 tisíckrát za celý svůj život. And yet, for the vast majority of those individuals, a přesto pro naprostou většinu těchto jednotlivců, they do not have confidence that when they die, they will go directly into the presence of God. Tak ani jeden z nich nemá jistotu, že v moment své smrti půjdou přímo do přítomnosti Boží. 20,000 times to the cross and yet a lack of assurance? 20 tisíckrát u Ježíšova kříže a přesto žádná jistota? There are two places they could end up in. Jsou pouze dvě místa, kde takovýhle člověk může skončit. For the vast majority, they would end up in a place called purgatory. Na prostá většina z nich by skončila v místě, kterému se říká očistec. Purgatory is for people who are going to heaven, but they need some cleansing before they get there. Očistec je pro lidi, kteří jsou na cestě do nebe, ale předtím, než se tam dostanou, tak potřebují být ještě očištěni. Or if they commit a really serious sin before they die. Ale pokud tento člověk způsobil velice, nebo udělal velice závažný hřích před jeho smrtí, they don't even get a chance to go to purgatory. Tak potom nemají ani šanci na to jít do očistce. They die outside of grace and are lost. Umírají mimo sféru milosti a jsou zatraceni na věky. And when you go to purgatory, když jdete do očistce, that's not a place where Christ's merit or grace is applied to you. Tak to není místo, kde Kristovy zásluhy by vám byly připočteny. That is a place where you suffer and it is your suffering that cleanses you. Ne, v očistci je to vaše utrpení, skrze které přichází vaše očištění. So make sure you understand this. A tak to je něco, čemu potřebujete rozumět. 20,000 times approaching the death of Christ. 20 tisíckrát jste přišli ke smrti Krista ve svém životě. And yet for the vast majority of people they will still have to suffer to be cleansed so as to enter into the presence of God. A pro naprostou většinu z nich podle té římskokatolické víry budou stejně muset trpět předtím, než se ukážou před božím trůnem v nebesích. What does that tell you about the Roman Catholic Mass? Co vám to říká o té římskokatolické mši? Well, I guess that would depend a little bit on what you actually believe about the cross. Asi by to záleželo na tom, co věříte ohledně kříže. What do we believe actually happened at the cross? A co vy věříte ohledně kříže, že se tam stalo? I'd like to, if you have your Bible, ask you to turn to Romans chapter 8. Jestli máte své Bible, tak bych rád se s vámi podíval do Římanům 8. kapitoly. There are many texts that we could go to
address the issue of what really takes place at the cross. A je mnoho textů, do kterých my bychom se mohli podívat a soustředit se na to, co se skutečně odehrálo na kříži. I spent a number of hours today in the book of Hebrews between chapters 7 and 10 on this very subject. Dnes v Kroměříži, když jsme vyučovali na toto téma, tak jsme ho vyučovali z Židům 7. až 9. nebo 10. kapitoly. And certainly I would highly recommend to you for further reading on this subject that you look at those sections of scripture. A pokud vás toto téma zajímá více, určitě se běžte podívat do listu Židům 7. až 10. kapitoly. But as our time is so short, ale vzhledem k tomu, že máme jenom velice krátký čas dnes večer, I felt it would be better to maybe look at a more compact text. And maybe it'll be easier for us to see what's being said here. Tak si myslím, že je lepší pro nás, abychom se podívali na takový více zhuštěný text a vzali ho jako příklad těchto věcí. Now, the real force of Romans chapter 8 is best seen in the flow of the entirety of the book of Romans. To, abyste skutečně viděli sílu Římanům 8. kapitoly, tak ji nejlépe uvidíte v tom celkovém průběhu toho argumentu, který je v Římanům tvořen od samého začátku. I hope that you will take the time as a believer to be fully aware of the outline of the book of Romans and how it lays out the gospel with such precision. Já doufám, že jako znovu zrození lidé si dáte ten čas na to, abyste prošli knihu Římanům a pochopili její osnovu, abyste viděli, jak ty argumenty týkající se evangelia jsou tam vytvářeny. But chapter 8 is sort of the pinnacle of the argument. Ale 8. kapitola je vrcholem toho argumentu, který zde Pavel předkládá. And Paul has already established at this point the universal sinfulness of man, for example. A Pavel v tenhle ten moment již mluvil ohledně naprosté zkaženosti lidstva. The nature of what justification is and how it's all of free grace. Mluvil o podstatě ospravedlnění a o tom, že je to z milosti. And then here in chapter 8 you have some of the most amazing texts about what God has done for us in Christ Jesus. A tady v 8. kapitole máme jedny z těch nejkrásnějších, nejbohatších věcí, kde se učíme o tom, co pro nás Pán Ježíš Kristus vykonal. And in fact, right in verses 28 through 30 you have what's called the golden chain of redemption. A ve verších 28 až 30 vidíme něco, čemu se říká ten zlatý řetěz vykoupení. And if you work through that you see that this is the whole work of salvation is something that God accomplishes powerfully to his own glory. A když se na to podíváte, tak uvidíte, že je to všechno o Bohu, že je to něco, co dělá Bůh ke své vlastní slávě. And so when Paul comes to the end of the golden chain, he starts in verse 31 and he says, a tak když se apoštol Pavel dostane na konec tohoto řetězu, tak v 31. verši nám říká, what shall we say to these things? Co tedy k těmto věcem řekneme? If God is for us, who can be against us? Je-li Bůh pro nás, kdo může být proti nám? Now, I think it is important for us to follow the pronouns in this section. Myslím si, že je důležité pro nás, abychom následovali ty zájména, která jsou v tomhletom textu. Was that a grammatical term? I asked Peter to be helping me out and he's doing a great job. So always give him a look, he gives me the word. There you go. All good. All right, very good. In other words, when we ask the question to whom are these words addressed? Takže když se ptáme otázku, komu je toto slovo adresováno nebo tato slova? The text through the use of pronouns is going to tell us the answer to that question. Tak jsou to právě ta zájmena, která nám dají odpověď tady na tu otázku. In other words, can anyone say the words of Romans 8:31? Jinak řečeno, může kdokoliv na této planetě přijít a říct to, co je v tom 31. verši? Can my Muslim friends say if God is for us, who can be against us? Můžou moji muslimští přátelé říct, je-li Bůh pro nás, kdo je proti nám? My Buddhist friends? Moji buddhističtí přátelé? I think we will see that the text is
specifying a specific people in these words. Myslím si, že uvidíme, že ten text mluví o konkrétních lidech. Because the verse 32 says, proč? Protože ve verši 32 máme napsáno, he who did not hold back his own son. On neušetřil vlastního syna. But for us, or in our in behalf of all of us, he gave him over. Ale za nás za všechny ho vydal. And that word to give over there is the same Greek root word that is used of the offering of sacrifice. A to slovo vydal je to stejné slovo v řečtině, které znamená, že byla dána oběť. And it's also the same word that is used when Judas betrays Jesus. A je to stejné slovo, které je použito, když Judáš zradil Ježíše. It is a giving over. Je to, když něco předáte na druhou stranu, když něco vydáte tímto způsobem. So here you have the idea of the Father giving over his own son in our behalf. A tak zde máte Otce, který vydává svého syna kvůli nám. And if he was willing to do this, a pokud on je ochoten udělat něco takového, the text says, how shall he not also together with him freely give us all things? Jak by nám spolu s ním potom nedaroval všechno? There's the same pronoun being used, us. A máme tam to stejné zájmeno, nám nebo nás. And we are being freely given something. A vidíme zde, že je nám něco zde dáno zdarma. And the root there is the same word for the Greek word grace. A to slovo, které tam je, tak ve své podstatě vyjadřuje milost, protože je to ten stejný kořen v řeckém jazyce. So who is this us? Takže o kom se zde mluví, když se mluví o těchto lidech, o těch nás? Well, verse 33 seems to answer fairly clearly. Zdá se, že ve verši 33 vidíme docela jasnou odpověď. Who will bring a charge against the elect of God? Kdo bude žalovat na Boží vyvolené? Now, beginning in verse 33, Paul begins to use language from the law court. Ve verši 33 Pavel začíná používat jazyk, který se používá v soudní síni. Now that's not just my observation, that's the fact of the language he's using. To není pouze nějaké moje pozorování, ale to je skutečnost toho, jak ten jazyk leží a běží. Beginning about 90 years ago, we found many Greek papyri from the ancient world. Zhruba před 90 lety jsme našli mnoho antických papyrů. And we gained great insight into the vocabulary of the New Testament. A to nám ohromným způsobem pomohlo pochopit slovník nebo slovní zásobu, která byla používána v novozákonní době. And this word to bring a charge is used very specifically in legal texts in the ancient world. A tak to slovo, kdo bude žalovat, kdo přinese žalobu, je slovem, které se používalo v soudních síních té doby. So if you were to want to bring your neighbor up on charges, this would be the same term that would be used. A tak pokud byste chtěli zažalovat někoho, tak tohle je ten stejný termín, který byste použili. And so what Paul is doing is he's saying, who can successfully lodge an accusation in the court of God? A to, co Pavel tady říká, je, kdo může úspěšně přinést žalobu, když přijde na tu Boží soudní síň? Against a specific people. Kdo může přinést žalobu vůči konkrétní skupině lidí? Those that God has chosen. Které skupině? Skupině těch, které Bůh vyvolil. That's the us of the preceding verses. A to jsou oni, kteří jsou zmíněni v těch předchozích verších. So God is for his people that he's chosen. A tak Bůh je pro ty své lidi, které on vyvolil. Who can be against those he's chosen? Kdo může být proti ním, proti těm, které on vyvolil? And that means he gave his own son in behalf of his chosen people. A to ale také znamená, že on vydal svého vlastního syna pro tento vyvolený lid.
And so in verse 33, when the question's asked, who can bring a charge against God's elect? A tak ve verši 33, když je tam ta otázka, kdo bude žalovat na Boží vyvolené? The first answer given is God is the one justifying. Tak ta první odpověď, která tam je, je, že Bůh je ten, kdo ospravedlňuje. Now, the picture is that God the Father is the judge. A ten obrázek, který zde je, že Bůh je soudcem. And the judge would give a sentence in a case. A soudce je ten, který dává ten rozsudek v tom určitém případu. And he could either judge the person guilty. A buď ten rozsudek je vinen. Or he could say dikaios, not guilty. A nebo může říct dikaios, nevinen. And a person who was dikaios was in proper relationship to the court and to the law. A člověk, který byl prohlášen dikaios, byl potom v tom správném postavení vůči tomu soudci a té soudní síni a vůči tomu zákonu. And so the first problem that someone has who wants to bring a charge against God's elect. A tak ten první problém, se kterým se střetne kdokoliv, kdo chce žalovat na Boží vyvolené, is that God is the one who has declared them to be dikaios, righteous. Že Bůh sám je prohlásil za dikaios, že Bůh sám je prohlásil za ospravedlněné. And this is the very same terminology that Paul had used back in Romans 3 and 4 of God justifying us. A tohle je ta stejná terminologie, kterou apoštol Pavel použil v Římanům ve 3. kapitole, když mluvil o našem ospravedlnění. And so if God's the one justifying, verse 34, who's the one who can condemn? A tak pokud je Bůh tím, kdo ospravedlňuje, kdo nás odsoudí? That term to condemn is the opposite of dikaios. A odsoudí je přesný opak toho dikaios, toho ospravedlnění. So if the judge himself has already said not guilty, a tak pokud sám soudce řekl nevinen, what chance is there of your being able to bring a charge against God's elect? Jakou šanci potom kdokoliv má, že přinese nějakou žalobu na Boží vyvolené? But there's more. Ale je tady ještě víc. Because the Old Testament world understood that kind of law court. Protože ten starozákonní svět rozuměl těmto věcem. But in the Christian understanding there has been some great expansion that has taken place. Ale v tom křesťanském porozumění tady došlo ještě k takovému dalšímu rozvinu, rozkvětu. Because now we also have an intercessor. Protože nyní my zde máme i přímluvce. Christ Jesus, the one who died. Kristus Ježíš, ten, který zemřel. Yea, rather, who was raised up. A byl i vzkříšen, 34. verš. Who is at the right hand of God. Ten, který je na pravici Boží. Who also is interceding. A který se za nás také přimlouvá. What? Nebo lépe řečeno, Boží a přimlouvá se za co? Nebo za koho? Follow the pronouns again. Sledujte ta zájména. For whom is Jesus interceding? Za koho se Ježíš přimlouvá? There is only one antecedent that makes any sense. Je tam pouze jedna možnost, která dává jakýkoliv smysl. He is interceding for us, that is the elect of God. On se přimlouvá za nás, za Boží vyvolené. Very often when talking with people about the work of Christ. Velice často, když mluvím s lidmi ohledně Kristovy služby, Kristovy práce, Kristově díle, I point to the beautiful reality that Jesus is our high priest. Tak jim ukazuju na tu nádhernou realitu toho, že Ježíš je naším veleknězem. And if you know what the high priest did, especially on the Day of Atonement in Leviticus chapter 16. A pokud víte, co velekněz konal, obzvláště na ten den Jom Kippur, který je zaznamenán v Leviticus 16. kapitole, you know that the high priest would slaughter the sacrifice. Tak víte, že kněz, velekněz zabil to obětní zvíře.
But that was just the first part of his entire duty. Ale to byla pouze první část celé té jeho zodpovědnosti. He then had to take that blood into the holy place. On potom musel vzít tu krev a přenést ji do svatyně svatých. And as he did so, he represented all those who had drawn near to worship. A jak to dělal, tak reprezentoval všechny ty, kteří přišli k tomu, aby uctívali Boha. And that sacrifice was representing that specific people. A ta oběť reprezentovala tenhle ten konkrétní lid, tuto konkrétní skupinu. It wasn't representing the Egyptians. Ne, reprezentovala Egypťany. The Babylonians. Babyloniany. The Assyrians. Asiřany. Now, any individuals of those nations that had chosen to follow after the one true God could be represented. Ne, mohli být reprezentováni pouze ti, kteří přišli oslavovat skutečného Boha. But the point was, it was a specific people. Ale ať už byli z Egypta, z Asýrie, z Babylonu, ale ten smysl toho byl, že ta oběť reprezentovala pouze tuhle tu skupinu lidí. And so when he goes into the holy place and he is sprinkling the mercy seat with the blood. A když tedy velekněz přišel do té svatyně svatých a kropil tu slitovnici, tou krví, kterou přinesl, he is interceding. Tak on se tímto způsobem přimlouval. We are told here in Romans chapter 8. A je nám zde řečeno v Římanům 8. kapitole. And we are told in Hebrews 7 through 10. Stejně to, co je nám řečeno v Židům 7 až 10. That this is what Jesus does for his people. Že to je to, co Ježíš nyní dělá pro svůj lid. What is the result of having Jesus intercede for you? Co je výsledkem toho, že Ježíš se za vás přimlouvá? Many people believe that Jesus in his death makes men savable. Mnoho lidí věří, že Ježíš ve své smrti učinil lidi spasitelnými. He doesn't actually save them, but he makes it possible for them to be saved. Ne, že je zachraňuje, skutečně zachraňuje, ale že je uskutečňuje zachranitelnými. So that the atonement is Jesus's part and then we sort of activate it by what we do. Jinak řečeno, ta oběť je ta Ježíšova část té naší záchrany, ale my ji musíme aktivovat tím, co uděláme my. But when you actually look at what is, for example, presented here in Romans chapter 8. Ale když se podíváte například na to, co je prezentováno zde v Římanům 8, we see a perfect unity between the Father and the Son in regards to the making righteous of the people of God. Tak vidíme dokonalou jednotu mezi Bohem Otcem a Bohem Synem v ospravedlnění hříšníka. The result of the Father justifying and the Son interceding. Důsledkem toho, že Bůh Otec ospravedlnil, Syn se přimlouvá, is found in the verses that follow and we all know them really well. Tak ten důsledek těchto věcí je v těch verších, které tam máme potom a my všichni je známe, tyto verše. Who will separate us from love of Christ? Kdo nás odloučí od lásky Kristovy? And then he goes through all of creation and says, I'm convinced that nothing can separate us from the love of God in Christ Jesus. Potom prochází celé stvoření a říká, jsem si jist, že nic nás nemůže odloučit od lásky Kristovy. But there are some who even seeing that. Ale někteří lidé, i když vidí tuhle tu skutečnost, would say, yeah, none of that stuff can, but you can. Tak řeknou, víš, ano, žádná z těch věcí tě nemůže odloučit od lásky Kristovy, ale ty sám se odloučit můžeš. You the all-powerful creature. Ty jsi ten nejmocnější z mocných. The Father can try to save you. I'm sorry? The Father can try to save you. Otec se může pokoušet tě zachránit. The Son can try to save you. Syn se může pokoušet tě zachránit. The Spirit can come and bring conviction of sin. Duch může přinést usvědčení z hříchu. But in the end, ale na konci, it's all up to you. Je to všechno na tobě. There's a lot of people, that's how they present the gospel. Je mnoho lidí, kteří prezentují evangelium tímto způsobem. The entire
triune God can desire to do something. Celá Boží trojice může toužit po tom, že něco vykoná. The Father can decree it. Bůh to může určit, prohlásit. The Son can die to obtain it. Boží syn může zemřít, aby to získal. The Spirit can come to apply it. Duch svatý může přijít, aby to aplikoval. And the entire triune God left in failure by my almighty will. Ale celý trojediný Bůh zklamal, nedokázal to kvůli té mé svrchované svobodné vůli. I hope you're getting the sense that's not what I believe. Já doufám, že začínáte chápat, že to není úplně přesně, čemu já věřím. I have no more ability to stop the sovereign grace of God than Lazarus had the ability in the tomb to say, no, thank you. Já nemám víc moci říci Bohu, že nechci jeho záchranu, než měl Lazar v hrobě, který by zavolal zpátky na Ježíše a řekl mu, ne, děkuji. Can you imagine if that had happened? Seriously, think about it for a second. Dokážete si představit, kdyby se tohle stalo? Přemýšlejte o tom. Can you imagine Jesus standing outside Lazarus's tomb and saying, Lazarus, come forth? Dokážete si představit, že Ježíš stojí před Lazarovým hrobem a říká, Lazare, pojď ven. And from inside the tomb a voice comes back. A z hrobu se ozval hlas. I like it in here. Mně se tady líbí. You don't know what it's like to live with those sisters. Ty ani nevíš, jaký mám ségry. And everybody's left looking at Jesus. We thought you were able to do this. A všichni se koukají na Ježíše a říkají, my jsme si mysleli, že něco takového zvládneš. Now, we laugh, but sadly, that's how a lot of people present the attempt of God to save people. Nám to přijde humorné, ale je velice smutné, že mnoho lidí právě tímhletím způsobem rozumí tomu Božímu pokusu zachránit mrtvé hříšníky. Now, if that clock on the wall is correct. It is. Yes, I know it is. I only have a small amount of time left. Jestli tamhle ty hodiny jdou správně, tak máme ještě pár minut. So let me bring us back to what all this has to do with the mass. A tak já chci navrátit naše myšlenky zpět k tomu, co všechno tohle to má společného se mší svatou, o které jsme mluvili. How is it possible that someone for whom Christ died and intercedes, jak je možné, že někdo, za koho Ježíš zemřel a nejenom to, ale za něj se také přimlouvá, could possibly be lost. Takže může být na konci ztracen. I submit to you that in light of how the sacrificial system worked in the Old Testament, já si dovolím tvrdit, že na základě toho, jak fungoval ten starozákonní obětní systém, and the greater fulfillment in Jesus Christ, a potom ještě v tom daleko lepším naplnění v Pánu Ježíši Kristu, that the biblical teaching is that Jesus in his death perfects all of his people. Tak v tom biblickém učení je to Ježíš, který zdokonalil, který učinil dokonalými všechny, kteří patří do toho jeho lidu. That is the direct teaching of Hebrews chapter 10 verses 10 through 14. A to je to jediné, to je to přímé učení, které máme v Židům 10, 10 až 14. So if the work of Christ in his death and his intercession actually perfects. Pokud tedy to dílo Ježíše Krista v jeho zástupné oběti, v jeho přimlouvání se činí lidi dokonalými, then how can the mass be the same sacrifice? Jak potom mše svatá může být stejnou obětí? Even laying aside all the timeless arguments and things like that. I když dáte stranou všechny ty nejrůznější argumenty, které k tomu přichází, in Roman Catholicism the result of coming to the mass is not perfection. V římském katolicismu přicházení ke mši svaté nespůsobuje nikoho dokonalým. Není to něco, co vás učiní dokonalými. There is a limited propitiatory effect in coming to the mass. Je tam velmi omezený, limitovaný
aspekt toho ospravedlnění, usmíření. And there will be people in hell who went to the cross over and over again in their lives. A lidé budou v pekle, a jsou to stejní lidé, kteří chodili ke kříži Kristovu týden za týdnem. So if on the one hand Rome says one sacrifice, cross and Eucharist, same thing. Pokud na jedné straně Řím říká kříž a Eucharistie jsou jednou obětí, but we go to the Bible and the Bible teaches us the result of the cross is this. Ale my jdeme do Bible, Bible nám ukazuje, že výsledek Ježíšova Krista je toto. But that's not what you get from the Mass. Ale ta dokonalost, kterou je ten výsledek, není tou stejnou dokonalostí, kterou přináší mše. Then the two can't be the same, can they? Potom mše a to, co udělal Kristus, nemůže být tou stejnou věcí. Now, if you share this with a Roman Catholic person, pokud toto budete sdílet s vašimi římskokatolickými přáteli, I really hope that the reason you would do so would not be just to win a debating point. Tak já doufám, že to nebudete dělat jenom kvůli tomu, abyste vyhráli nějakou diskuzi. I got out my big theological sword and I got that guy. Vyndal jsem svůj velký teologický meč a úplně jsem ho rozsekal na cimpr-campr. That never happens like on Facebook or Twitter, does it? Takové věci se nikdy nedějou na Facebooku a na Twitteru, že? Hopefully you can see that the only way to present this type of glorious truth. Já doufám, že rozumíte tomu, že ten jediný způsob, jak prezentovat tuto skvostnou pravdu, is with a sincere desire that the person to whom you're speaking would see and embrace and believe. Je pouze s upřímnou touhou, aby ten člověk, s kterým to sdílíte, mohl přijít ke spasení a mohl uvěřit z Boží milosti. My true desire is that each one of us would know the scriptures with such familiarity that we would be willing to engage in this kind of conversation with our Roman Catholic friends. A tak tou mojí touhou je, abychom opravdu všichni měli srdce pro naše římskokatolické přátele, aby tohle to byl důvod, proč s nimi chceme sdílet tyhle ty pravdy. That we would actually pray for that opportunity to be given to us. Abychom se modlili za to, že Bůh dá příležitost s nimi sdílet evangelium. And that as they hear our words and they sense our spirit. A že tak jak oni uslyší naše slova a Duch svatý v nich bude pracovat, that they will know that we truly care for them and desire them to know the truth. Takže budou vědět, že nám na nich opravdu záleží a že chceme, aby poznali pravdu. That we are not better than they are. Že to není o tom, že jsme lepší než oni. We are not smarter than they are. Že nejsme chytřejší než oni. We are all debtors to grace. Ale že jsme všichni dlužníky Boží milosti. And certainly tremendous truths such as the death of Christ and his intercessory work. A zajisté ty úžasné pravdy ohledně zástupné oběti Krista, ohledně jeho přímluv, cannot be handled by us in any way but with the utmost of grace and mercy. Tak s nimi nemůžeme, s těmito pravdami nakládat jinak než v pokoře a s milostí, tak jak sloužíme ostatním. I know you've all seen those little old Catholic ladies. Je mi jasné, že jste všichni viděli takové ty staré stařenky římskokatolické, walking along the street on their way to go to mass. Jak jdou po tom chodníku, až jsou na cestě ke mši svaté. Maybe some of you that's your mother or your grandmother. Pro některé z vás to může být vaše maminka nebo babička. And if that's the case, then your heart should break when you think about the fact that they have not been given true peace with God. A pokud to je váš případ, potom vaše srdce musí být zlomeno nad skutečností toho, že oni nemají skutečný pokoj s Bohem. And if you know that way to true peace. A pokud vy znáte tu cestu k pokoji, then it should be our deepest desire to be the instruments of bringing that peace to others. Potom by mělo být naší nejhlubší touhou být nástroji, skrze které oni
budou slyšet o tomto pokoji. I thank you very much for your attention. Děkuji moc za vaši pozornost.